Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska se koukneme na našeho oblíbeného Taryho. Protože pokud nevíte, tak uniklo pár videí s Tarym, který je, jak to říct slušně, vyjetej jak guma. Jo, takže největší československý, nebo jeden z největších, možná Fizie o něco větší, československých jako dětských kanálů, dělá tohle, já vám to pustím, pokud jste to neviděli, jo, dávám tomu nějaký kontext. Tady. Kam, kdo to je? Kdybych neviděla Stáňa! Kámo, on je úplně... Tu hudbu jsem dal pryč, ale prostě hraju tam hezky, pěkně. No a kde to je, kde to je? Možná se říkáte, kde, co se děje? Řeknu vám kontext, jo. Takže Hector měl nedávno v Sasazu show. A tohle je ta after, jakoby. Jo, a je jasný, že tohle to není poprvé ani naposledy, co vidíme tady ho úplně, ale úplně větýho jak guma, kámo. Máme tady víc videí samozřejmě, jo. Pojďme zkouknout, jak vypadá největší československý dětský kanál. Tady. Co, tak před pěti lety jsem se koukal. Ty neznáš náš hůl. Kačem ploty. Kačem ploty. Musíš přeskočit pod saltem. Já možná budu znít jako salty, jo, ale jsem trošku salty, nebudu lhát. Představte si, že tohle je reálně jeden z největších jako dětských kanálů, jo. Tohle je jeho normální content. Tohle mě baví. Co to bylo? Co to bylo tady? Asi noční můra. Je to v suchu. Sakra, je to zábavný, ale čekala jsem to rychlejší. Napadla mě jedna věc. To se bude hodit. Teď to bude sranda. Další krabice. Já ho úplně ponořím. Tady spí tak tvrdě, protože den předtím bylo tohle z toho, kámo. Kde je Stáňa v tom všem? Jako jsou ještě spolu nebo ne? Nebo dělají jenom jako nějaký content spolu? Naposledy před měsícem video se Stáňou. A je. Letíme na Bora Bora. Ano, taky jsem o tom nikdy neslyšel, dokud jsem v roce 2012 nepotkal svoji celoživotní lásku Stáňu a ta mi řekla, že její vysněná dovolena je... Životní lásku, jo. Životní lásku říkáš, jo. Jo, na láska, Bora no. Bora a já, cože? Taky tímhle s tím videjkem a touhle s tou cestou chci splnit její celoživotní sen. Jak mu prochází být prostě vyjetej všude, pořád, a to už jako není ani první, ani druhý, ani třetí video, co jsme viděli, kde tady vyjetej, ale jak mu to pořád prochází, kámo? Že s tím ty značky pořád dělají, ty vole. Když seš jako dětský kanál, nebo děláš věci pro děti, tak by se podle toho měl chovat. To zastávám aspoň já, jo. Já vím, že to je možná jako kontroverzní, ale ty vole, ty děláš věci pro děti, sledují tě děcka prostě, jde to vidět. A pak ty vole, tě vidíme na TikToku, jak seš vyfetlej. Mě zajímá, jako co na to Stáňa, ale Stáňa se k tomu nějak nevyjádřila, ne? Je tam prostě zase s dcerou, ty vole. To je smutný. Jesus Christ, na jednu stranu mi je jako strašně líto, na druhou stranu ty vybrala si tady ten život s tím člověkem, no. Už dřív jsme dělali reakci na to jako zvláštní video, kdy prostě vidíte, že ta Stáňa je dan s ním, jako je dan. Tak jo, hele, lásko. Na? Stáňu. Ano. Doufám, že mě nepořádáš po ruku. K
Klidně bych mohl teď. Ne, ne, dobrý, to stačilo jednou. To teď jsem ti neřekla, ano. Ne, prostě na našich 10 let, na to, že jsme prostě nějakým stylem se naučili trochu spolu vycházet. Trochu, hodně trochu, ale jsme 10 let spolu, kolik lidí to nemůže říct, jo. Takže na nás a na to, abychom... dáme tam jahodu? Jednu, dvě? Naházej to tam klidně, klidně, jako, jo, v pohodě úplně. Jo. Takže no. Chceš říct něco ty k tomu? Jenom, že zvládli jsme to 10 let, to je hodně, no, jako občas poslední roky jsem si myslela, že se to zabalím a odejdu, protože už to nedávám. A pak nám lezlo, nebo takhle, pak mě pokrkala pane Arianka, ale no tak... Kamo, přijde ti OK tohle to vydat? Což chápu, jako když máš takovýho partnera, který dělá to, co dělá tady, pořád. A tím myslím teďka ne ten content, ale myslím, že pořád v větech a pořád to tam vidíš s nějakýma jinýma holkama, tak asi nebude úplně happy. Já se cítím, že jsme jako v roce 2017-18, ty vole. No jo, ale to nikoho nezajímá, prostě ty děcka na ně budou koukat dál, ty rodiče to o tom neví, že těm se to nedostane. Jo, by the way, další člověk, který se vrátil z nějakého důvodu, je Ondra Vlček, kámo. Zná to každý, logicky. Co tam je za zvířata hlavně? Hlavně tam jsou žáby. Logicky. Logicky, žabní. No. A princes, no. Dáme. Jo, děkujeme moc za růži, děkujeme za růžičky, dávajte follow princezu. Ale lidičky, hlavně velk, jako největší věc, počkejte. Nejlepší věc žabní je ten paskos... Kolik je zase tý holce, ty vole, Ondřeji. Co tady máš, co tady máš? Ty vole, Danku. Čau, ty jsi z Kleše, kámo. Čus? Já ti fandím, kámo, švobíka, běž na hovna. To je jasný. Kámo, my se neznáme ještě, že? Já jsem Ondra Vlček. Já jsem Daniel, Klaroš. Ano, upřímně, známe se asi tak 10 let. To je celý TikTok. Kámo, co se děje na ty český scéně, ty vole zase. Ondro, nevracej se, prosím. Nebo vrace, já potřebuji content, ne. Beru to zpátky. Vrace, kámo, já potřebuji udělat content. Prosím. Ondro, prosím tě. Prosím. Vrace, já potřebuji peníze, ty vole, bráško. Víte, co je nejvíc smutný, že tady, jako, Ondra se zničil sám, jo. A teďka se zničí sám i tady. Svoji reputaci, svoje všechno. Nebo, jako, jemu to je možná jedno, no. Co vím, tak on má nějaký, jako, byty a ještě ten tady drink teďka, takže si myslím, že vydělává pěkně, ale pořád, ty vole. Jako, kámo, ten člověk je... úplně mimo. Tarasy, co s tebou, jako? Já jenom čekám, až se dostane jako do mainstreamu, tohle z toho. Normálně... pak budeš fajzl, nebo? Bude vůbec fajzl? Zajímá to reálně někoho, jo, protože mně přijde, že v tom mainstreamu to někoho nezajímá, že tady, vole, jeden z největších jako dětských youtuberů je větej někde, to je asi jako... Blesk to nezajímá, Extra to nezajímá. Prostě to jako je všem na očích a nikdo nic neříká se jako. Kdyby se tohle stalo 5-6 let zpátky, tak si myslím, že úplně končí. Víte co, když už tady máme Taryho, když tady máme Vlčka, koukneme se ještě na Fizzyho na nějakou jako old school věc, jako za starých časů, kámo. We constructed our own water park in the backyard and you might be asking why. My friends and I adore slides, which is why we built... Proč to je v angličtině? Počkej, zvuková stopa. Руштину, пать. Это действительно хорошая идея. Я это запишу, и нам нужно найти другие аттракции. Я нашел этот круг, давайте его протестируем. Я брошу его и прыгну. Ух ты! Я почти... Что с идеей? Já se cítím tak staře, kámo. Co se stalo, Fizzy? Kolik videí? Ty vole, počkej, má i na nejstarší videa? Nějaký jako... Vněšně minut! Ne. Nemá, jenom na ty nový. Slovenčtina. Pozvali naše odběratele, tak sleduj až do konce.
Nějaký... Tak jo lidi, už se nacházíme před Krusty Krabem, vypadá fakt nádherně a musím říct, že tohle je jak splněnej sen, protože... Proč mluvíte česky, vole? Ne slovenština do hajzlu. Jak to mají Slováci rozumět potom? What the hell? Já se s vámi loučím. Dejte like if you like. A my se uvidíme u dalšího videa. Napište mi názor na tadyho, na comeback vlčka. A na tohle, to nevím, co to je vůbec. Dobrý, dejte like, if you like, a čus.